No, pojď. Jaké je vaše jméno? Luděk Staněk. Opravdu? Opravdu. Jste žena? Ne. Ne? Jste muž? Ano. Proč se díváte dolů, když se vás ptám, jestli jste muž? Abych si byl jistý. Vy nejste si jistý? Chci odpovídat úplně popravdě a chci mít 100% jistotu. Dobrá. Jaké je vaše povolání? Jsem tvůrce internetového obsahu. A stand-up komik. Ano. Popište nám to více. Natáčím videa, které mě a ještě některým dalším lidem připadají legrační a vyprávím lidem příběhy, u kterých doufám, že se budou smát. Luďku, a máte rád své jméno? Mám. Žijete v Česku? Žiju v Česku. Tak to Čech. Jste Čech? Jsem Čech. Tedy podědovi jsem Maďar a po pradědovi z druhé strany Ital, ale jinak Čech. A kde žijete v Česku? V Praze. Praha. Vy ne, že jo? Tady se ptám já. Živíte se poctivě? Jak se v showbiznisu dá? Co byla vaše největší lež v životě? Už se nespomínám. Co byla vaše největší lež v životě? Čas běží. Já se snažím vzpomenout. U pracovního pohovoru. A jaká to byla lež? Myslím, že jsem předstíral nějakou dovednost, o které se záhy ukázal, že ji nemám. A čeho v životě nejvíce litujete? Ničeho nelituju. Ničeho nelitujete. Dobrá. Myslíte, že jste známý? Nemyslím, že úplně záleží, s kým to porovnáváte. A když to neporovnáváte, myslíte, že jste známý? Na škále 1 až 10, kde 1 je Miroslav Donutil, budu 7. Myslíte si, že jste oblíbený? Chtěl bych být oblíbený, ale nemyslím, že jsem úplně oblíbený. Chtěl byste být oblíbený? A jak to poznáte, že budete oblíbený? Že mě budou mít lidi rádi? Budou mi nosit dárky a říkat mi, jak mě mají rádi? Jo. A máte se rád? Většinu dní ano. A máte rád lidi? Ne. Nemáte rád lidi? Mám rád jednotlivé lidi, ale nemám rád lidi jako skupinu. Jako skupinu. Přihlásil jste se do hry Zrádci kvůli zviditelnění? Částečně určitě ano. Přihlásil jste se do hry Zrádci kvůli financím? Ne. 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 Žijete svým blízkým? Moc ne. Jsem já vám blízký? Ne. Okay.
Máte polhání výčitky? Ano. A proč? Protože si myslím, že bych je měl mít. Proč si myslíte, že byste je měl mít? Protože mi říkali, že lhát se nemá. Kdo? Lidi. Lidi, které nemáte rád. A? Máte polhání dobrý pocit? Ne, protože se bojím, že se na to přijde. Otázka, čeho se bojíte? Smrti, bolesti, toho, že se přijde na můj lež a toho, že se ztratím na nějakém letiště a letíme letadlo. To pořadí je pořadí důležitosti? Pořadí četnosti. Podváděl jste někdy v kartách nebo jiné hře? Ano. Jak? Špatně. Přišlo se na to. A podvádíte lidi často? Moc ne. Co je to moc ne? Jenom když si myslím, že mi to projde. Myslíte si, že máte na hru zráci? Doufám, že ano. Chtěl byste být ve hře zráci o ním zrácem? Ano. A zabili jste někdy nějaké zvíře? Pokud vím, tak ne. Myslíte si, že jste chytrý? Předstírám to. Často. A máte zkušenosti s výslechy? Nějak velký. Takže máte. Ano. Jaké? Ano. Byl jsem několikrát na policii a několikrát na přestupkové komisi. A soudy se počítají taky? Takže to. Yes. Máte zkušenosti s ovlivňováním lidí? Do jisté míry, ano. Dokážete se ve své skupině prosadit? Doufám, že ano. A jak? Většinou nenápadně. Dokážete identifikovat černou ovci v tom týmu? Myslíte černou ovci jako metaforu jiného člověka, prostě člověka, ano. Který vyčnívá? Ano. Doufám, že ano. Doufám, že ano. Jak? Pečlivým sledováním. Já si myslím, že jsem docela dobrý pozorovatel. Zradili jste někdy někoho blízkého? Ne. Zeptám se vás ještě jednou. Zradili jste někdy někoho blízkého? Tak, možná si to někdo myslí, ale já myslím, že ne. A když ten někdo si to myslí, tak jak to bylo? U toho konkrétního někoho, kdo si to myslí? Každá mince má dvě strany. Zradíte na hradě zrádců? Pokud to bude nezbytně nutné, ano. Budete hrát naplno bez morálních zásad? Budu se snažit. Chcete být zrádce? Ano. Děkuji vám za odpovědi. Výsledek se dovíte. A vy se taky dívejte, jak dopadne. Luděk. Stáhni si do mobilu novou aplikaci PrimaZone a buď stále v obraze. Unikátní bonusy bez reklam a další pořady televize Prima budeš mít stále po ruce.